Dobře. Přistoupíme k návrhu programu jednání. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu města za třetí čtvrtletí roku 2014. Přijetí dotací, to je číslo 2. Bod číslo 3. Úprava rozpočtu města 5/2014. Za čtvrté návrh rozpočtu na rok 2015. Za páté grantový výbor zastupitelstva. Za šesté plán termínu konání řádných zasedání zastupitelstva města. Za sedmé nová služebna policie České republiky. Za osmé různé. Nějaké návrhy na doplnění programu? Já doplním, nebo já bych přednesla návrh, který jsem posílala už na protokolu města. Jde o návrh na doplnění programu obvod zveřejňování zápisů, respektive doporučení rady města zveřejňovat zápisy z jednání rady města a upravit je konkrétně doplnit o některé konkrétní věci. Tento návrh jste dostali mailem asi tak před dvěma dny. Předtím byl napravdu od minulého týdne, že jste vám dostal nebyl. A věc se tedy jde o doporučení zastupitelů radě města. Není to žádná novinka, to doporučení jsme dávali už při 4 lety několik formou usnesení, ale prostým doporučením v rámci rozpravy na jednání zastupitelstva. Stejně tak jako to doplnění těch zápisů z jednání rady města není novinkou, to doporučoval kontrolní výbor opakovaně. Dobře, máme tady návrh. Má někdo nějaký protinávrh? Takže protinávrh znesu já. My jsme se teď s našimi zastupiteli v koalici sešli. Konstatovali jsme, že principiálně nemáme proti tomu žádnou námitku, aby se takto stalo, jak kolegyně přednesla. Pouze někteří si připravili materiál z legislativního výboru, teď nevím, kterýho zákonodárního sboru, mám to nahoře, kde se tato problematika řešila. Ukázalo se, že samozřejmě je potřeba při tomto návrhu splnit některé podmínky, a to zejména ochranu citlivých dat, neboť v rozhodnutí v usnesení rady města jsou jména, roky narození, nemocní, ty, kteří mají nějaké dluhy, nevím, celá škála zajímavostí je tam. Takže jsme se rozhodli, protože tento návrh přišel mimo organizační řád tohoto mimo jednací řád tohoto zastupitelstva, že podpoříme tento návrh, ale s tím, že ho nejprve v řádném sledu projedná rada města, až ho projedná rada města, předloží ho příště do zastupitelstva města. Čili můj návrh usnesení, můj protinávrh by zněl, že zastupitelstvo doporučuje tento výbor projednání radě města k zařazení na jednání zastupitelstva příští den. Já si myslím, že toto patří do rozpravy o tom konkrétním bodu. A teď je vlastně otázkou, jestli ten bod vůbec do programu jednání zahrneme. A druhá věc je ta, že jde o doporučení, aby se rada města něčím zabývala. Nejde o to, že bychom se usnesli, že rada města své zápisy bude zveřejňovat. To je opravdu radě města. Zároveň, ale to je opravdu už v rámci rozpravy, jestli se o tom budeme tady bavit nebo ne. Zároveň v tom podkladu, co vám dávám, je uvedeno to, že to není nějak nestandardní. Je to naopak zcela standardní záležitost, tak jak se můžete podívat do okolních měst. Paní Ženka Krtová. Já si dovolím jenom technickou připomínku, pan starosta nám tady celá léta opakuje a není to pravda. Vy jste řekl před chvíličkou a říkáte to stále zpátky. V žádném sledu, aby projednala rada města. Prosím pěkně, to není žádný sled. To je jenom váš výklad, protože
každý zastupitel má právo přednést svůj návrh a nikde není žádná povinnost, že se tím návrhem musí napřed zabývat rada města. Rada města není nikomu nadřízená, aby napřed se dívala a potom to pustila nějak dál, ale rada města je vykonavatelem rozhodnutí zastupitelstva města. Zastupitelstvo město je nejvyšším orgánem. Já se tady celá vrata snažím podpořit vždycky návrhy ty, které neberou zastupitelům iniciativu a její zájem a nedělají se zastupitelům pouze hlasovací stroje. Tady už kolegyně vlastně narazila na to, že rozeslala nějaký návrh a nedostala se nikam dál, až potom už rozeslala sama, pokud jsem to dobře pochopila. Takže to už je jedna věc, kdy třeba úřad v tomto směru nefunguje jako servis. Tady není možné zastupitelům brát jejich zákonná práva. Samozřejmě vás je dostatečné množství té vládnoucí skupiny, abyste řekli, že ne. Takže pak už nebude ani žádná diskuse a nebude možno se vyjádřit, protože já jsem teď dala tohleto vlastně technickou připomínku jenom na zvážení všem zastupitelům, co je v pravomoci toho uznění. Já děkuji za tuto připomínku, že my jsme ve fázi hlasování protinávrhu. Kdo je pro přijetí protinávrhu? Ano, technická. Já ještě jeden návrh, teda nám se další protinávrh, ano. Tam se mi vlastně, respektive na tomhle tom možný, na konci výjmena z vašich úst, pane magistře, zaznělo to, že byste byl rád, aby se na vedení města nebo nám si města podílelo s nimi cítí. Je to protinávrh, ve fázi protinávrhu. Teď jsme ve fázi. Ano, návrh. To návrh, na další bod, návrh nebo číslo 18, jak nemohli dostaneme jenom ke konci. Čili je to ke schválení? Teď nerozumím, kam to mám zařadit. Návrh na rozšíření pořadu na této schůze, čili bod číslo 8, kdy se před pořadu doznají, kdy se zařadí ještě jeden následující bod. Jo, dobře. Hned povím jenom, dovolím si mít úvodní pak navrhnout. Zaznělo to, že byste byl rád, ale myslím si, že by taky, kdyby se v rámci města uplatnilo co nejvyšší počet lidí. Já za sebe a za jednotu rád řeknu, že my jsme připraveni a chceme se podívat. A proto navrhuji bod číslo 8 a to je odvolání členů výboru, kontrolního výboru a finančního výboru a volba nových členů kontrolního výboru a finančního výboru. S tím, že říkám, že navrhujeme mě a kolegyni Olmokrtovou do těchto výborů, abychom mohli v rámci města víc pracovat tak, jak jsem to chtěl. Takže... Tak jako technickou průdávě, pak můžeme určitě rozhodnout rozšíření členů. Máme tady tedy, určitě by tento bod byl na číslo 9, domnívám se, protože 8. bod bude váš bod a 10. bod bude různé, tedy jo, tak abychom si to čili 8, 9, 10. Já bych nejprve technicky, systematicky dokončil bod 7, kde máme návrh a protinávrh, pak se uděláme na bod 8, teda, pardon. Takže... Jestli teda to ještě můžu stopit, já se domnívám, že se hlasuje o tom programu jednání. Ano, zda, ano. Zda, je, zda ten program přijmeme v... Jestli tam bude váš návrh, ano, jestli toto jednání bude rozšířeno o bod 7, a to 8, promiňte, tak to je 8. 8, 9. 9, dobrý. Tak o tom jednáme, tak to vlastně. Tak... Kdo je? Já jsem před návrhem pana Pakláře Sokora měl protinávrh k našemu návrhu a já bych ho znovu zopakoval. Já jsem měl návrh, aby tento program byl zařazen na jednání dalšího zastupitelstva nejtěžšího. Tečka. Takhle bych ho zjednodušil ten návrh. No, vy jste měl návrh, aby byl zařazen a já dávám návrh, aby byl zařazen na jednání příštího zastupitelstva. A nečiním tak jenom z nějakého důvodu, ale protože jsem měl k tomu jednání, k vašemu nečekanému návrhu. Jo, a měl jsem diskuzi před 15 minutami k tomu a bylo to pro mě, ne, úplně mě to naplnilo. Takže, teď byla paní, že to pak bych. Já jenom takovou technickou připomínku, že se to musíme nějak zorientovat, že buď budeme hlasovat a po jednotlivých bodech, které máme, a nebo o tom doplňující návrhu jako celku. Jestli tomu dobře rozumím, tak si naprosto jsme ve shodě, protože byl ten návrh nějaký, rozšířil se o bod 1, potenciálně o bod 2, tady byl návrh, já dávám protinávrh, zlikvidujeme nebo ne zlikvidujeme, ale zbavíme se sedmičky, vyřešíme osmičky
pak přistoupíme k dalšímu bodu. Jo? Já chci hlasovat, stejně jsme na tom stejně. Já bych strašně rád. Jo, já bych rád. Co mi jenom? Asi jsme se nepochopili. Ne. Původní program má nějaký počet bodů, není to jeden bod. A k tomu vznikly dva další doplňující body. Tak buď je možnost jednotlivé body programu hlasovat o nich a jednotlivě hlasovat i o těchto, nebo to združit tak, že ten návrh tady dvou kolegů je vlastně společným doplněním. Ale v tom případě potom ten váš protinávrh by musel být trošku ještě jakoby rozšířen. Ano. A já tedy na podkladě tohoto svůj, když jste takto to nastavila, že jsem nejdřív reagoval na váš návrh a pak jsem uvedl tento, tak bych svůj protinávrh zrušil a nechal bych hlasovat o vašem návrhu. Kdo je pro přijetí vašeho sdruženého návrhu? Takhle bych to pozvolil. Promiňte, já jsem si to ona doručila podatelnou mailovou poštou svůj návrh včas. Když ho doručila, aniž by věděla, že proběhlo zasedání rady města. A bylo to vytknuto, že to poslala pozdě, to s tím vůbec nesouvisí. Tak jenom bych byla ráda, aby to bylo uvedeno na takovou míru, že elektronicky ten návrh byl zaslán včas. No, co to je včas? Jednací řád mluví s dostatečným předtím, aby mu byl projednán rady města. Jednací řád mluví o 5 dnech. A to bylo splněno. Přes tím, aby mohl být projednán v radním městě. Tak tady jste jednou škrát. Ale to je. Tady se to vykládá celé trošku jinak úplně. Tohle je to úplně jiná městě. Je to tak, že prostě ten materiál, ať je jaký byl doporučující, by měl, ať je to návrh kohokoliv, by měl být projednán v radě města a pak by měl jít do zastupitelstva. To neznamená, že rada města, které bylo řečeno, bude rozhodovat o tom, jestli bude zařazen do zastupitelstva nebo nebude. Na to rada města nemá právo, ale má právo projednat a poté ho prostě zařadit. Ale jak jsem i z písemně sdělil, to neupírá, i když se toto obejde, tak to neupírá právo to předložit dnes. To může každý podle zákonu. A to se tady stalo. Ale město předkládá materiály, které dostanete 5 dní před zastupitelstvem z pravidla 7 dní. Ty, které byly řádně projednány v souhledu s jednacím řádem. Takové materiály jdou z města. Nejdou materiály. Děkuju. Pojďme přistoupit tedy k dokončení hlasování, protože i já mám svůj jiný, kterou musím dodržet. Takže kdo je pro přijetí sdruženého návrhu inženýrky Nehasilové a bakaláře Jiřího Sokora? Je to váš sdružený návrh? Není to sdružený návrh. Vašeho návrhu. Ale to, můžeme se tady handrykovat o slovíčkách. Kdo je pro přijetí vašeho návrhu? Kdo je jejich návrhu? Je tady obsahný program doplnění o další dva body. Ne, jenom o ty dva body. Návrh byl doplnit program o, přesně tak, myslím, navrhl doplnit program o další dva body. Takže hlasujeme o tom, jestli tento program bude doplněn o tyto dva body. Ano. A pak musíme hlasovat ještě jednou. Ano, tak je to normální standardní. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 1, 2, 3, 4, 5. Chcete si dostat? 6. Dokončím hlasování, pane kolego. Právě v rámci hlasování, který jsme hlasovali proti návrhu, a ty bys měl... Kdo se zrušil hlasování? Kdo je proti? Rozumíte, musíte mi dát šanci, abych to mohl uřídit, protože to, co jste říkal, nebylo systémové. Kdo se zrušuje hlasování? Devět, proti nikdo. Vaše připomínka. Ano, úplně pan kolega Hrazin. Už se vám to stává velmi často. Napřed se hlasuje pro, potom je teprve proti a zdržel se je až tři. Děláme Děláte zmatek. Budeme hlasovat, zkuste mi dát šanci, když tak můžeme se domluvit, že bychom toho čas zrušit, že to je oslovíčka. Takže dokončím hlasování k tomuto bodu. Kdo je pro přijetí původního návrhu programu, tak jak byl mnou předložen? Proti na ano, prosím. Takže v tuhle chvíli jsme neodsouhlasili proti návrhu, ale to byla návrhy. Já jsem zrušil. Ne. Kdo je pro přijetí původního programu zastupitelstva? Kdo se
Tak jak to říkal pan kolega? My si neptejte, děláte to 9 let, my si neptejte. No prosím, kdo je proti? Jeden, kdo se zdržel? Počkejte, dva. Proti. Proti. Třetí, proč se zdržel? Proti jsou tři. Tak. Proti. Můžete jeden, dva, proti. Dva, zdržel se. Pojďte, já vám chci říct jednu věc, tohle bod máme všichni se sebou. Ještě jeden hlasoval. Panu tajemníkovi to nevrází. Zdržel se teda 4. Tak zopakujeme hlasování. Kdo je proti tomuto návrhu? Dva. Ano. A zdržel se? Kdo se zdržel? 4, tak už to souhlasí. Takže konstatuji, že program byl odsouhlasen v navrženém programu.